Čau lidi, jak se čokoláda hraje? Vítám vás u mého prvního videjka. Dneska tady se hrajeme Minecraft, ano. První videjko musí být hnedka Minecraft, protože Minecraft každý má rád, skoro každý. A dneska jsme na serveru tady Medition Games, český server, budete mít i tu popisku videa. A tady víte, super, to je nejlepší. No, jak teďka budeme skákat, tam vysvětlím dneska, co prostě budeme hrát. No, jak vysvětlit. Já vám to vysvětlím, dneska budeme hrát prostě Skywars, znáte to. Jdeme na to. Takže malý střih. A kdybyste chtěli další díl, tak určitě ještě bude to UHC, na co se strašně moc těším. A mají tu i Murderers a Skywars. Dneska zahrám Skywars, kdybyste i Get Wars. Kdybyste chtěli nějaký starý her, tak napište do komentářů a já to určitě zahraju a musíte si chvíli počkat, než začne to, než bude to UHC rán. Doufám, že to dokončí šelpeři a jako určitě to dokončí, ale doufám, že to bude rychle. Doufám, že už to bude zítra. To se strašně na to těším. A my jdeme hrát Skywars. Tak víte, že to je pohoda. Jako doma. Já nevím. Tolik lidí se připojilo. To nevím. 2. To je tolik lidí. To vlastně ale tady byl třetí, no a ještě čtvrtý. Jste být 4 maximálně, aby nás toto. Je jich to všechny porty. Někteří tam někteří porty. To? Už by to mělo začnout takhle. A čtvrtý, tak taky začneme už. Pátý dokonce. A víte, že už je to některý report, no, tak že zahrám se jenom 2, protože to je fakt dlouhý ten Skywars. Kdyby to bylo rychlý, tak můžeme zahrát víc, ale jsou to i kity, já jsem 6 mám 3 čestku, ale když 2 čestky mám víc, tak prostě ty kity. Takže, no, já jsem to tak tušil, že první mapa bude ta ohniva. Tak jdeme na to. Není to špatný, jako já se teďko nastřelu, to není blbý. Dobrý věci, jako. Nespadne hlavně do ničím nenaví. Ještě si mám meč. Ještě neví, a to je ta druhá. Ne, tady ta. Oh my god. Tak kdyby jsme měli do šípu, tak jsme úplně tak nejlíp prostě. Ani trochu menší lagy, ale pohoda. Ne, já to nestihnu. No tak to jsme prvníma. Takže asi zahráme 3. Ježíš. Prostě si nevím, prostě. Já to nestihnu. Já to jako první nestihnu. Ani. No. Tyhle. Co se to musí říkat? Já tebe pošlu čokoládu, kámo. Tady máš vecera. Každý má nechci rád čokoládu. Proto jsem si udělala tady tu přezdívku. Protože mám rád čokoládu. Já jsem měl jeden takový, prostě já jsem to pak vymazal, jo. Ale tam bylo prostě 10 faktů a já jsem tam na konci ten 10. fakt, že to jsem byl ještě hodně blbej, jako možná jsem i teďka blbej, ale v té době jsem blbější, ale jsem 10. fakt jsem řekl, mám rád čokoládu. Co, prostě když jsem třeba přišel bratrnicovi nebo tak všichni říkali, pamatuješ, jak on řekl tu 10. fakt, já mám rád čokoládu, tak tady tu mapu já nejvíc zbožňuji.
Yes. Víte, jak ji mám rád prostě. Toto je pro mě top mapa, prostě toto. To mají někam do top 5 nejlepších map na Skywars, to je prostě, jsou nejlepší mapy. Musíte mít. Když to tam nebude, tak máme tak docela dobrý věci, já si myslím, že jsme úlohu, tak další, máme nějaké štígro, teďka do téhle mapy. Mám 6 attack damage. Šipy se určitě taky budou hodit. Mám železnou helmu. Takže to je silnější, já si myslím, že... tam hází se pampy. Díky, že mi děláš štíst, kámo. To jsi fakt nemusel, Bum, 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 kombo. Yes, kámo, dal jsem to. Budu na něj, pojď. Počka. A sejm jsem, aspoň. Do tu hráči ban. Měl teďka na ferovku. Nemůže. Co děláš? Díky za XP. Díky. Dávaj ještě. To vše. Au! Ze zadu týpek. To se nesluší. Tak se dáme třetí mapu. No, to už děláme vyspat 6 minut. Tak to se nesluší jako někoho bouchat ze zadu. Tak když už prohrané jako. No jako. Měl jsem vám ještě říct, že dneska nejsem moc dobrý. Když mám luk, tak mi to jako docela to mám předtím jsem vystřelil všechny soukem. To teď ta mapa. Teďka nejsem moc dobrý věci. Jenom když tu jsou ty enchantované, to hnedka poznáte, když to máte tyhle tvary. Nic moc, jako vám povím. Doufám, že to nevíde. Ale se zvá u rohu, co je dobrý. Když jste u rohu, tak to se hodně dobře máte. Něco náhlas. Tam týpek se taky staví. What the fuck? Tak jako, ten mě zabil Heckr, tak... What the fuck? Proč? Až tak to je jasné. Tak to se nepočítá ani, to se jasně nepočítá. Já jsem zabil Heckr, to se nedá. Co kopírujete? Já taky budu. Víte, no, tak to jsou cheaty. To je blbnutí. Šup. Ne. Chtěl by to čtvrtého hráče, prosím, do téhle hry. Ten skin se taky používá, ale čokoláda prostě je nejlepší skin pro mě. Super dlouho, to jsou fakt. To kde se objevili? V pohádce, kámo. Kámo, oni jsou tam. Já je viděl. Ty slyšel, hoši. Nemají šanci. A my začínáme. Ne. To bude poslední minihra, takže a já půjdu na to, se, tak jdeme na to a jdeme vyzkoušet, ježišmarja, to je poslední minihra a jdeme na to. Tu máš, kombo, kámo, tak ten dostal. To je tam. Televize. To asi poslední. Kámo, ty jsi hacker. Já hackery nenávidím. No, tak jsme ani jednu mapu nevyhráli, protože tady jsou hackři. Kámo, prostě tady jsou hackři a to se nedá hrát. Takže prostě se s vámi loučím. Nevyhráli jsme ani jednu mapu, protože tady dvakrát zábil hacker. A jenom že jsem noob prostě. A kdybyste chtěli další díl a chtěli byste se zasmát, že nejsem vůbec dobrý,
tak určitě to napište. Napište do komentářů, jakou minihru byste tady chtěli zase zahrát. Skywars, Murder. A prostě se s vámi loučím. A zatím. A můžete hodit odběr, like, jo, tam tak, zatím, čus.